Tak zdravím všem, jsem Jakub, jsem přijel na cyklotouru, na říceninu do Ralska, jo, to, a to až z Českého Brodu, no a kde se nacházím tady už přímo na té říceně Ralsko, jo, takže to můžeme shlédnout, co tam taky můžeme vidět, takže můžeme na to. Vidíte, aspoň takové ty unikátní záběry o říceněně Ralsko. Vidíte, na zveříce je taky trošku těžko přístupný terén, ale tady se dělá nějaký taborák, tyjo. Tam se něco hrál, nějaká pohádka, nebo co. Tyjo. Tak. No, tady můžeme, tady je nějaká cesta, koukám, dokud jsem šel. To je jak nádherný výhled. Akorát, že zarostly stromy, tak o to je blbě vidět, no. Teď se můžeme podívat do těch věžiček dochovaných, podívejte se na to, co to jako zůstalo. Tak, no, tak, že to. Acha, pozor, protože zrovna jsem tady můžu kouznout. Hele, nějaký rybníček, nějaká ta studánka. Už to je jako nevyužitelná, už je zarostlý ty řabincem. A ještě to cestičku, ty věřičky dáme. Hele, úplně zádu. Skoro to je jako nepřístupný. A jo, jo, už to vidím. Už to je výrazně poštopaný, člověče. No, vidíte. Asi na konci. To je už taková úzká skála. No. No, vidíte, nádherný výhled do širokého okolí. To už naše možná celou Českou republiku, ty vaho. Pojede se na to. Tyvo. Napravo je Mimoň. Zajímavý je takový ten vojenský prostor Ralskova. Pojde se na to. Tyvo. Paráda, tyvo. Hele. Tam vzadu už je vidět takový ten hrad Vestis. Vidíte? Ty jo. To je nádhera. Chce to koukat. Ještě jak koukážu. Taková přesřícená věž. Někteří to měli, že to byl ten věžák, prostě, jo. Ale někteří to mají pravdu, no, prostě, to je. Tak, jak vidět. Prostě, jak si pletou mezi hradní věži a bývají svým obytným věžákem, no. Thank you.
právě nic. Ale můžeme na to. Chybí ten hranicová střecha, kterou čumují také ty pozůstatky, travers. Já jsem říkal pevný střech, koukám, ale nějaký žebřík. To je si něco hrál, nějaký pohádka, seriál spíš, no. Takový provizorní žebříček, jo. Tak jo. Teď si dejte pozor, protože po to je taková hrůbká propast, ale už se mi podaří jít znovu, no. No vidíte, jsem zase les. Nějaké zákoutí. No. Ale to je trošku průduch. To se nemůže podívat také dovnitř. Tak tady se podíváme. Tyjo. Pojď zde, tak vidíme nádherný výhled. Do široké okolí, až do Německa. A tady byla ta největší brouk lesní. Se tudy ještě to otvorem. No, tady vidíte, kde jsi byl teda. Ale tady je na celé město Mimoň. Každé takové samé sídliště panelové. No, to se může podat tady. Jo. Krásné kopce, hory. Ty jo. Hele, tady pozadí nějaká ta elektrárna.
když mi ty chaldici věře. Tak jo, tak se s vámi loučím, mějte se hezky, ahoj.